Nicméně naléhavost potřeby nových zdrojů energie vyžaduje různá a vzájemně se doplňující řešení. Využít síly laserů k ovládnutí fúzní energie je snem badatelů od dob samotného objevu laseru. Nyní v 21. století je důkaz proveditelnosti laserové fúze na dosah. Byly investovány miliardy dolarů do vybudování National Ignition Facility v Kalifornii a laser megajoule v Bordeaux, největších a nejvýkonnějších laserů, které kdy byly postaveny. Přesto bude třeba velkého úsilí, než plně využijeme všechny možnosti. A to jak v základním výzkumu, tak při vývoji využitelného fúzního zdroje energie. Agentury financující výzkum společně s vědci z celé Evropy přistoupily ke spolupráci na tomto úkolu. Započal ambiciozní celoevropský projekt s cílem prokázat, že fúzní reaktor poháněný laserem může být zdrojem bezpečné a téměř nevyčerpatelné energie a jedinečným nástrojem pro základní výzkum. Tento velký krok je cílem projektu High Power Laser Energy Research Facility. HYPER.